sobotu 27. května bude na jihovýchodě Prahy zahájen provoz tramvajové linky z Modřan do Libuše. Jednat se bude o prodloužení linky číslo 17. Cestujícím v oblasti jižního města Modřan a z Braslavy to ale přinese hned několik změn v autobusové dopravě. Vznikne zde zcela nová linka číslo 126, která nahradí část linky 1013 ve směru do Úřiněvsi a také linky 154 a 197 přes zastávku Šperlova a Brenkova. Místo toho bude linka 197 odkloněná ke stanici metra Rostily a linka 154 nahradí zrušenou linku 165. Zrušená pak měla být linka 213, která stejnou trasu jezdí už 640 let. Proti jejímu zrušení se postavilo vedení Prahy 11. Naše sídliště má 26% lidí 65+. Ty lidi, když jsou prostě 40 let zvyklí, že si tady sednou na Opatově na autobus, který odveze na Žilinskou, na třeba na Hřbitově a tak dále, a najednou si sednu na autobus a místo, aby je hodil na dovez do Vršovic, tak skončil u Šeberáku, je prostě šílený. Bylo rozhodnuto o jejím zachování v úseku mezi Žilinského a Jižním městem, naopak mezi Jižním městem a Uříněvsí přes Křeslice a Pitkovice právě bude tato linka nahrazena novou linkou číslo 126, která bude mít oproti té původní lince výrazně kratší intervaly. 213, po které je nedaleko stanice metra Háje, pojmenovaná i místní hospoda, měl nahradit autobus číslo 126. Vedení městské části se ale nakonec s magistrátem shodli na tom, že původní linku zachovají. Změna by se prý totiž dotkla zhruba stovky tisíc lidí. Kristýna Svobodová, Televize Praha.